slyšela to? Nic moc. Ty to neslyšíš? Ne. Ty blbě slyšíš potom. Mami! Tak pojď, pojď, jdu! Jdu, tak jí pláve, já pomohu se mnou. Pláve! Tak tam vyjedí. Jo, nevím, si pláve. Musíš až u toho hotela vyjet. Z toho fontána, a od toho fontána to pije. Normálně beton rovný, tady jak jsem. Nevím, kam až jde. Až sem jde. A tu jde zase už, no. Ale makají, co? Jak šurubí? A my do toho ty...